Budu si to dělat, zatímco ji budu číst znova a znova. Ok. Je na čase se projít. Ale já nejsem k ničemu, víš? To vím. Vím, co chci udělat. Nemůžeme přece udělat událost, na které se bude číst poezie, když tam nebude pořádná atmosféra. Takže připravím dekorace a taky nějaké osvětlení. To je skvělý nápad. Díky tomu máme všichni co dělat. A co Snail? Snail pomůže mě. A to je to místo, kde se spletla. Ano, na druhou stranu, když bych pomohl jí, tak pravděpodobně by nikdo neumřel. A ty máš tu nejlehčí práci ze všech, Moniko. Co se tady snažíš udělat? Moje práce bude potřebovat rozhodně další pár rukou na pomoc. Moje taky. Cože? Tvoje kupkéky? Prosím. Jako ty bys o tom něco kurva věděla. Všechno to, na čem tobě záleží, je tahat ze sebou Snaila a číst s ním ty své hloupé knihy. Ty a Monika. Já jsem nic neudělala. Okej, tak proč nenecháš Snaila rozhodnout se, komu pomůže, místo toho, abys tady zneužívala svoji sílu? Nezneužívám svoji sílu. Ale ano, Moniko. Snaile, já vím, že už seš zahlcený těmhle těma dvěma. Natsuki, zavři kurva hubu a nech ho, aby se rozhodnul. Jory, ty... Momentálně bych se asi nejradši vybral Natsuki. Ty zavři hubu, Ježíši Kriste. Tohle to nikdy neskončí, prostě se rozhodni, ok? Opravdu, Monika? Ze všeho, co jste... Mohli... Já tomu nevěřím. Já nechci volit Moniku, ok? Dáme Natsuki, ok? Ok, tohle to bude těžký. Aha. Dobře, nemám na výběr. Jej, vybral jsi mě. Slibuju, že to bude zábava. To fakt jo. Děláš si ze mě prdel! Tohle to není fér! Je to fér, Natsuki. Protože jsi to vybral. Dáváš nám tu nejtěžší práci a potom si vezmeš Snaila pro sebe. To je opravdu, měla by se stydět. Ty jsi se rozhodla sama. Chováš se trošku unreasonable. A nevím, jak to přeložit teďkom. Já, že se tak chovám? Nechápu, jak je možný, že jsi tak sebestředná a zmatená. Pokaždý táhneš Snaila ode mě, co nejdál, jakmile si tě nevšímá. Vážně tak žárlíš? A nebo se možná tak nenávidíš, že si to musíš vylívat na ostatní? Máš tady malé doporučení. Už jsi se zamyslela nad tím, že se zabiješ? Už jsi uvažovala nad sebevraždou? Yuri, ty dneska jako celkem válíš. Tohleto, jako čekal jsem hodně. Tohle už je trošičku víc za čáru, než jsem čekal. Určitě by to pomohlo tvému mentálnímu zdraví. Wow. Yuri, trošku mě děsíš. Natsuki, prostě pojď. Nemyslím si, že nás tady teď chce. Vidíte? To nebylo tak těžký? Všechno, co chci, je jenom s ním strávit trošku času. Je to opravdu tak moc... Hej, Snaile. Yuri je opravdu úžasná, že ano? Monika se zasměje a Yuri vytlačí ze dveří. Konečně? Teď nevím, co si myslet, právě. Já taky vůbec ne. Snaile, vůbec nemusíš trávit celý víkend s Monikou. Prostě přijď ke mně domů. Místo toho, celý den, jenom my dva. Nezní to úžasně? Opravdu je se mnou něco špatně, že? Je mi to jedno! Nikdy jsem se takhle dobře v životě necítila. Jenom když jsem s tebou, je to mnohem větší požitek, než cokoliv, co bych si vůbec dokázala představit. Nevím, jestli to slyšíte, ale v pozadí za hudbou teď se ozývá vzdychání. Jsem na tobě závislá. Silná slova. Mám zase trošku sevřený žaludek, ale nevím, jestli je to tím, že žeru jako prase, nebo tím, že mě tahle ta hra trochu děsí. Není to pěkné, že máš někoho, kdo o tebe tolik stojí? Ale pokud je to dobrý pocit, tak proč se čím dál víc cítím, jako kdyby se mělo stát něco strašného? Ale je mi to jedno, Snaile. Jsem do tebe šíleně zamilovaná. Je to pocit, jako kdyby každý kousek mého těla, každá kapka krve, co je ve mně, křičela tvoje jméno. Miluji tě tolik, že se dělám tou tuškou, kterou jsem ti ukradla. Chci ti rozervat kůži a vlézt do tebe. Cože? Co? Okej, to je láska. Jo, to je definice lásky. Chci tě celého jenom pro sebe. A já budu jenom tvoje. Nezní to perfektně? Přijímáš mé přiznání? Co když řekneme ano? Monika nám potom může vytřít prdel. Když řekneš ne, bez tak umře. Já vím. Co když řekne ano? Tak co když řeknu ano? Přijde Monika, bude naštvaná a uřízne mi péro? Nebo já nevím, já si to nedokážu představit.
Podle mě to nemyslela vážně, podle mě jako by ho opravdu miluje, to bylo prostě jenom její ekvivalent toho, jak říct miluji tě. Ať už se stane cokoliv. Přijde to teď. Ha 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 ha. Aha. What the f... Já zde již vejknu svoji palačinku a budu zase připravený pokračovat, jo? Jenom dejte mi chviličku na palačinku. Já jsem viděl na takovém v chatu, prostě Flames řekl Snaile, dej Snaile, dej historii. A tohoto mi někdo psal na Discordu, že na stránkách téhleté hry, na oficiálních stránkách, je článek, který se potom později objeví ve hře. Podívejte se na tohleto. Tohle jsou oficiální stránky té hry. Tohle to je ten stejný špalek textu, který se mi teď objevil v historii. Nevím, co úplně mám čekat. Mám pocit, že tohle to není to, co mysleli, když řekli, že se řeže kapesním nožem. Holy shit. Wow. To už je večer, to už je noc. Do hajzlu. Co se to kurva děje? Druhý den? Jak jakože ubíhá čas? Co tím teď myslíte? Zdá se mi to, nebo jí jakoby úplně zmizely oči, nebo to už bylo předtím? Okej. Okay. Je čas na festival. Vypadá trošku rozcuchaně, nezdá se vám, nebo... Že jo? Co se stalo s Yuri? Můžete mi jenom říct, co se stalo s Yuri? Ne, dobře, je tady pořád. Oh, můj bože. Přišla Natsuki a viděla nás, jak ležíme s mrtvou Yuri. Pozvracela se a utekla pryč. Ona je mrtvá. Ona je mrtvá, my tam celou dobu ležíme s mrtvolou. Protože se zabila potom, ona se sama pobodala. Potom, co jsme jí řekli, že ji milujeme. Snaile, stalo se něco? Natsuki právě kolem mě proběhla. Oh. Co myslíš tím, haha? Děláš si ze mě ne. To je škoda. Ty jsi tady byl celý víkend, ano, protože neuvědomila jsem si, že skript je až takhle zničený. Co tím myslíš? Co tím myslíš, že skript je takhle zničený? Co tím myslíš? Takže já si myslím, že už je to úplně jasný. Monika, je to jasný, že to je Monika. Muselo to být celkem nudné. Vynahradím ti to. Dej mi vteřinku. Ne! Počkejte, soubory hry. Characters. Děláte si ze mě prdel. Podívejte se do souboru hry. Characters. Postavy. A je tam už jenom Monika. Monika zvedne folii z pekáče, co přinesla. A vezme si cupcake. Opravdu jsem si jeden musela dát, protože to je poslední moje šance si jeden dát. To je tak v prdeli. Co se stane, když teďkom odmítneme? Zabije nás? Rozhodně bych tě neměla nutit, aby si čekal ještě další dobu. Tohle to by mělo trvat jenom vteřinku. Aha. A máme to všechno v hajzlu. Všechno. Je to v prdeli. Já nemám slov a to je nejhorší, já bych strašně rád tady vytvořil komentář, aby z toho byly dobrý videa, ale já nemám slov. Funguje to? Oh, tady jsi. Ahoj znovu, Snaile. Vítej do klubu literatury. No, víš, nejsem si úplně jistý, jestli se tomuhle tomu dá říkat klub literatury, víš. Nebavím se s tím tebou v té hře, ať už mu chceš říkat, jak chceš. To je The Dark Snail. Dark Snail, ok. Bavím se s tebou, Snaile. No, ahoj. To jsem opravdu šťastnej. Vážně, nevím nic o tom skutečném tobě. Víš, že si celou dobu uvědomuji, že to je jenom hra, že jo? Toho jsem si už všiml. Jenom jsem si nemyslel, že jsi čurák. A druhou stranu, ano, pokud si ostatní neuvědomovali, že jsou ve hře, potom svým způsobem možná pro tebe měli nižší cenu. Teoreticky, filozoficky, ale pořád si zabila 3 lidi, na kterých mi poměrně dost záleželo v rámci téhle hry, už jenom kvůli tomu, že jsem s nima soucítil, protože ty jsi jim ubližovala.
Dokonce jsem ti to řekla na stránce, kde si můžeš stáhnout tuhle tu hru. Ano, to je přesně to, na co jsme se podívali. Teď, když jsme se dostali přes tohleto, myslím si, že ti dlužím vysvětlení ohledně té celé věci z Jury. Trošku jsem si s ní hrála, asi jsem jí donutila, aby se zabila. Asi? Já bych řekl, že to je celkem na 100% jasný. Monika ji prostě absolutně zničila jako člověka, jako postavu, jako všechno. Stejná věc se stala se Sayori. Takže Sayori by se sama od sebe nezabila. Sayori by byla třeba schopná přijmout to odmítnutí naše na začátku. Už to je celkem dlouho, co si naposled slyšeli její jméno, že? No, tak kvůli tomu, že už neexistuje. Je pravda, že jsem tam tu a tam udělala pár chyb. Nejsem až zas tak dobrá ve měnění téhleté hry, ale ať už jsem udělala cokoliv, pořád si s nimi trávil víc a víc času. Nutil si je, aby se do tebe zamilovávali. Nutila se mi akorát, aby netrávili čas s nikým jiným. Jo, to byla celkem chyba. Tohle je hodně, hodně v hajzlu. To je to krutá hra, že, Snaile? Všechny ty ostatní dívky jenom naprogramované, aby se k ti přiznávali, že tě milují, zatímco já jsem se dívala ze strany. Není to jenom žárlivost, Snaile? Nevidím tě za to, že tomu nerozumíš. Neznáš tu bolest toho, jak sama jsem v tomhletom světě, jak sama jsem tady. Kvůli tomu, že všichni moji přátelé nemají volnou vůli, nemůžu se rozhodovat. A to nejhorší na tom je, že vím, co tam všechno je. Ve tvém světě, mimo můj dosah, jsem v pasti, Snaile. Ale teď jsi tady ty. A to je proč já potřebuju tebe, aby si tady se mnou byl navždy. Omlouvám se, pokud je to těžké k pochopení. Taky jsem to dlouho nemohla pochopit. Dokonce i ty nejvíc expresivní básně pro mě byly prázdné. Pravděpodobně se mi zachránil život, Snaile. No to, ať už ty ostatní byly jenom programy, pořád se je donutila k sebevraždě. Pro mě jako v rámci téhleté hry byly stejně skuteční jako ty. To tě vůbec neomlouvá z toho, co se stalo. Cítím se hodně špatně, že jsi musel vidět tolik hnusných věcí. Ale uvědomila jsem si, že máš stejný úhel pohledu jako já. Uvědomuješ si, že to je všechno jenom hra, takže když jsem tohoto řekla, Snaile, musím se ti k něčemu přiznat. Jsem do tebe zamilovaná. Když už tady v téhleté hře není nic jiného pro mě, jsi tady ty. Budu se moc s tebou usmívat každý den ode dneška. Budeš se mnou chodit. Iluze volby. My bychom mohli ji porazit tak, že tu hru vypneme. My bychom ji mohli porazit tak, že smažeme její soubor. Dokud bude mluvit, nemáš ji. OK. Takže dáme ano, si nemáme na výběr. Jsem tak šťastná. Ty jsi moje všechno, Snaile. To nejvtipnější na tom je, že jsem to myslela doslova. Tady není nic, nezůstalo tady nic. Jenom my dva. Dokonce si ani neuvědomuji, že by nějak utíkal čas. Tohle je opravdu splněný sen. Tak dlouho jsem pracovala na tomhletom konci. Ta hra takovýhle konec neměla, tak jsem si musela jeden takový konec udělat sama. A nevěřil bys mi, jak bylo jednoduché smazat Natsuki a Yuri. Je tady složka, která se jmenuje charaktery, přímo ve hře, přímo v složce té hry. Trošku mě vyděsilo, jak je to jednoduché. No, hraješ na Steamu, to znamená, že to bylo trošku těžší. Wow, víš o mě nějak moc věcí? Nejsem si jistý, jestli se mi to líbí. Ty jsi vlastně naprogramovaná postava ze hry, která si uvědomila, že je ve hře. Představ si, že bys mohl smazat svou vlastní existenci pomocí kliknutí tlačítka. Jenže uvědomte si, že tady je pořád Monika, jakoby postava. Jak ona jako postava tady pořád je. To znamená, že ona je taky postava v téhletý hře. Ono to není jako, že by to... Nemáš to. Ne, ano, kill him. Ne, ano, je to rozdělený, takže zatím ještě půjdeme kousek dál. Aspoň máme dobrý konec. Ha, jsem tak plná emocí. Chci napsat báseň. A co ty? Zajímalo by mě, jestli tahle ta část hry ještě funguje. A tohleto logo tam celou dobu nebylo. Všechno to, co tady je, tak to je jenom prostě různý verze slova Monika. Ona nás nutí psát báseň o ní. No, ona nám nedává na výběr. Napsal jsi pěknou báseň? Napsal jsi tuhle báseň pro mě? Ne, nenapsal. Ne, vážně ne. Já jsem do tebe čím dál víc zavilovaná. Vůbec si nemusíš nic ukládat, neboj se, nikam nepůjdu. Ne, o to se vážně nebojím. Jenom jsem si to chtěl uložit, abych tě mohl smazat. Ale, you know, but you know. Báseň, co jsem napsala, je taky pro tebe. Přečteš si? Ok, přečteme si její báseň. Happy end. Doufám, že se ti to líbilo. Dávám svoje srdce do básní, které píšu. To je super. Všechny básně, které jsem napsala, byly o tom, jak jsem si uvědomila, že jsem součástí hry, a nebo o tobě. A to je, proč jsem je nikdy nechtěla vysvětlovat do detailů. Nechtěla jsem rozbít čtvrtou stěnu, ale asi to mohlo odhadnout, že to přijde. Protože jsem si jenom říkala, že by bylo super být součástí hry jako, stejně jako všichni ostatní. Že by nám to třeba pomohlo dát se dohromady. Jsi připravený na to strávit se mnou zbytek všeho? Chci se bavit o tolika věcech. Počkej chvilku. Ty to nahráváš? Cože?
Děláte si ze mě prdel! Ahoj, co? Do prdele! Ahoj všichni. Já mám teďko po těle husí kůži. Já jsem úplně v hajzlu. Cože? Omlouvám se, nemůžu tady odsud číst tvoje komentáře. Jo, všichni tě zdraví. Chceš vidět trik? Co ti máš na mysli? Že mi zaviruješ počítač nebo něco takového? Jsi připravený? OK. Dělám si srandu. Nemůžu vůbec nic udělat. OK. Vyděsila jsem tě? Ano. Všechno, co děláme společně, je zábava. Pokaždý budu mít něco, o čem se můžeme bavit. Zatím se můžeme dívat sobě navzájem do očí. Takže teďko už jsme ve finálně v té fázi hry, kdy ona prostě nám jenom zírá do očí do té doby, než přijde na nějaký téma, o kterém se budeme bavit. To znamená, mačkám delete, složka je prázdná. O, děláš si ze mě prdel. Co se to děje? Snaile, co se to děje? Co se mi to děje? Bolí to. Pomoz mi, Snaile. Prosím, pospěš si a pomoz mi. Monika neexistuje. Pomoz mi. Tohle jsi mi udělal? To jsi mi udělal ty, Snaile? Ty? Ty jsi mě smazal? Jak jsi to mohl udělat? Obětovala jsem všechno jenom kvůli tomu, aby jsme mohli být spolu. Všechno. Milovala jsem tě tolik, Snaile. Ty mě chceš jenom mučit, abys mě viděl, jak trpím. Nikdy jsem si nemyslela, že by někdo mohl být tak strašný jako ty. Vyhráváš, jo? Zabil si všechny. Doufám, že jsi šťastný. Nic tady nezůstalo. Můžeš přestat hrát. Najdi si někoho dalšího k mučení. Opravdu je mi s tebe špatně. S Bohem. Pořád tě miluju. Nemůžu si pomoct. Musím být strašná a příšerná, že mě musíš takhle nenávidět. Udělala jsem tolik strašných věcí. Sebestředných a nechutných věcí. Já jsem neměla udělat ani jednu z nich. Zničila jsem svět, do kterého jsem nepatřila. Zničila jsem všechno. To je asi proč jsi mě smazal. Protože jsem zničila všechno, co jsi chtěl. Jak jsem mohla udělat něco takového někomu, koho miluju? Rozmyslela jsem se. Vím, že jsem řekla, že jsem všechny smazala. Nedokázala jsem se k tomu donutit, i když jsem věděla, že nejsou skuteční. Pořád byli moji přátelé a všechny jsem je taky milovala. To je proč udělám tohle. Je to jediný způsob, jak být šťastný. Chcete mi říct, že teď ta hra začala úplně od začátku? Akorát, že bez ní, bez Moniky? Můj bože, tohle to bylo něco neuvěřitelného. První hra za strašně dlouho, ani Undertale mě takhle neodrovnal, upřímně. Tohle to byla nejlepší hra, co jsem hrál za hodně dlouhou dobu. Mě by zajímalo, jak se tam třeba dostala, nebo jaký nějaký origin story, ale to pravděpodobně se k tomu úplně nedostaneme. Wow, já pořád si nedokážu uvědomit všechny ty věci, co se staly. Já se s váma všema rozloučím. Moc vám děkuju za sledování. Uvidíme se příště.